OK lidi, já vás dneska vítám u dalšího videa a tentokrát je to ze hry Prospecting. O co v téhle hře jde vlastně? Tahle hra je vlastně úplně jednoduchá. V téhle hře jde o rýžování zlata, ano, slyšíte dobře. Dnes budeme rýžovat zlato a vydělávat pořádný peníze. Takže tady si lopatkou nabereme písek a jdeme na to. Tak. Teď jsme si to nabrali a teď musíme jít k vodě a začít rýžovat. Teď si naklikáme a máme tady, dívejte lidi, máme tady jeden kus zlata. A takhle se to bude vlastně pořád a pořád dokola. Tak. Rýžujeme. Tak, ještě tam dáme trošičku a jdeme zase rýžovat. Lidi, tohle vypadá na pořádný kus zlata, dívejte. Žádná celá 290 gramů, takže žádná 21 gramů. Tak, naděláme si znova písek. Ještě můžeme kousek. Tak a jdeme znova vyrýžovat. Dívejte, ametist lidi. To jsme ještě nenašli, to bude ultra drahý. Tak. Pořádně si nabereme. Tak. Tak. Pořádně si tam toho písku dáme. Co nejvíc to půjde. Ještě trošku. Lidi, tahle hra mě vážně zajímá, o čem je celý ten děj. Dívejte lidi, kolik toho zlata tam a nějakýho piráte, nějakých coinů pirátských je. Hoši, teď pokud teď to půjdeme prodat a vyděláme Myland. Cože? Tak, prodáme všechno. Lidi, vydělali jsme 1300 něco. Tady si vlastně můžeme koupit další ty rýžáky. Za chvíli si můžeme koupit tuhle dobrou, lepší lopatku. Tak. Zase si tam pořádně nabereme, že se tam měli co nejvíc těch drahokamů. Tak a vyrýžujeme. Dívejte lidi, tady je úplně obří gold. Tak. Víte lidi, kolik toho písku už máme? Tak, teď zase vyrýžujeme. Platinum nějaký druh. Nádhera, 450 gramů. No tak to je už celkem hodně. Tak. Jsme to vyrýžovat co nejvíc, ať máme co nejvíc peněz.
Lidi, a dívejte, když se tak dívám, tak tady tenhle, tohle zlato, který jsme našli s nějakou mutací těch, no prostě duchů, nějakých zelených. Tak a jdeme zase rýžovat. Tak, schválně co vyrýžujeme teďka. Dobře. 1,2 kilo, to už je pořádnej macek, lidi. Tak. Pořádně to nabereme, to máme úplně co nejvíc. Tak. OK. Máme z 10 z 10, takže jdeme zase rýžovat. Lidi, vidíte, protože tam je toho úplně jako strašně moc. I ametist tam je. Dívejte, kolik toho je, ten ametist váží strašně moc. Tak, jdem to prodat. A lidi, prodali jsme to za 6 000. To je strašný randál. Ale nevím, kde si můžeme koupit tohle lepší. Budeme muset nějak zjistit. To bude asi tamhleto za těch 12 000 musíme nějak získat. Tam už chybí jenom 4 000. Tak. Tak. Tak, nabereme tady pořádně písku, ať máme to nejlepší, co jde. Tak. Pořádně. Tak a máme plný a budeme znova rýžovat. Takže tady se něco třpítí. Obrovský ametist. Tak, znovu nabereme. Tak už jsme zase plní. Tak, a jdeme znova rýžovat. Co to vidím? Tady něco nového. Jenom tenhle malý kousek. Takhle na to v životě nevyděláme. Tak. A lidi, teďka tady už je toho trošičku víc. Nádhera. Jdem se tady prodavače obchodníka zeptat, za kolik to prodáme. OK. Jenom 2000. To potřebujeme ještě další 2. To ne. To není možný. Dívejte, všichni jsou lepší než my. To ne. Tady skoro nic není. Takhle to nikdy nevyděláme. Dobře, zkusíme jít trochu dál. Tak, zkusíme jít třeba až tamhle dozadu.
Vidíte tamhle ten plácek, lidi, tam by mohlo být strašně moc věcí. Jdeme, rychle. Aj, tady už končí bariéra. Aha, to je nějaký jiný druh písku, lidi. Tak. Pořádně nabereme toho písku. Tady třeba lidi budou úplně dobrý věci, nevím. Ale zatím to moc nevypadá. Tak. A teď chvíle napětí. A první. To snad ne, jenom tohle. Tady lidi vůbec, ale vůbec nic není. Jak je před doženem, když děláváme tak málo. Tak, jsme to zkusit, ale tady už to je víc lidí konečně a nový nějaký topaz. Lidi, to si myslím, že už bychom mohli mít vydělaný. Pojďte, jdem to zkusit. Lidi, podívejte, 2x větší lák. Cože, prodali jsme to za 6 000. Tady nějaký halloweenský event, lidi. Musíme pořádně zamakat. Víte, co mě ještě napadá? Můžeme si koupit i lepší lopatku vlastně. Za 3 000. Tak. Jsme úplně nabustění. Dívejte, lidi. To dává už 2. Dokonce 3, když dáme dobrý. Je tady něco září, vidíte to? Lidi, koukejte, 12 lak. Tak. Tak lidi, pojďme naposledy vyrýžovat. Lidi, podívejte, tady je toho strašně moc, my budeme úplně bohatí. Ty kráso. Tak, dáme poslední tady. Tak lidi, a já si myslím, že dneska by to mohlo být vše. Doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte na odběr a like. Čau.